byla jedna princezna, skutku velmi líbezná. Dlouhé vlasy, skoro na zem, rozmazlená byla rázem. Svého otce, pana krále, vytáčela neustále. Tuhle růži já nechci, je obyčejná. Teď mám chuť na čokoládu. Ale děvenko moje, pro tu růžičku jsem běžel takovou dálku. Řekla jsem, já chci čokoládu. Tak hůš, hůš a už si zpátky, tatínku. Ty mě utrápíš, holčičko moje. Dobrá, dojdu pro tu čokoládu. Ale je to naposledy. Prý naposledy, až donese čokoládu. Řeknu, že je moc hořká a budu si přát třeba nové plesové šaty. To je legrace. Až jsem se z toho unavila. Než se tatínek vrátí, tak se tady natáhnu a trochu si schrpnu. A už toho mám dost. Kdo jsi? A co tady děláš? Jsem černokněžník a přišel jsem tě potrestat. Potrestat? Mě? Ale proč? Protože jsi líná, rozmarná a namyšlená. Ale to jen tak trošičko, aby byla legrace. Čáry máry, kuří nožka, kozí bobky, stará liška. Zošklivi se hezká tváři, poznej holka, co je stáří. Země, stará čarodějnice. Vysvobodí tě jen ten, kdo z lásky k tobě splní tři těžké úkoly. Tři těžké úkoly? Ale kde takového zachránce princeznu, co jí vidí ve svém snu, vidí.
Pracovat. Ty u mě chceš rok
pracovat? No to se mi hodí. Já? No, nařežeš mi dříví na zimu. Oje. No do bládlaku. Nařežu. Tady si vem ostrou pilku, kozlíku, a dej se do práce. Bez té nejsou koláče. Ne. No jo, to má dělat pravdu. Ne. Panečku, děti, pracovat neumím. Ne. Ale kvůli princezně se všechno naučím. Ne. Takhle si tu pilku opatrně vezmu do pobítek. Ne. A budu řezat dříví. Ne. Pánečku, mám hotovo! Ne! Pokácel jsem půlku lesa, ale loh už mám za sebou! Ne! Pod kotlem se přikládám, všem hříšníkům nakládám, pak je mnohem potrkám. Pěkně se je povařím, ještě k tomu láteřím. A když mají výčetky, tak já mám k ním námitky. Měli jste si rozmyslet, když jste přišli na náš svět. Jestli zlubu rozdávat, anebo se radovat. Pod kotlem si přikládám, všem hříšníkům nakládám, pak je rohem potrkám a kopítkem postrkám. Blile, blile, koho to sem čertí nesou? Je to něco rohatýho? Že by kolega. Ne. Ale ne, kolega ne. Ne. Musím tu uhodnout hádanku a proto hledám čelta Luciáše. Ne. Blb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 l
Jajme! Dal byste mi hádanku, abych mohl vysvobodit plince z nulozárku? Ne! Dám ti hádanku, kozlíku. Ale když ji neuhodneš, blele, propadneš. Peklo! Oj, moc se bojím. Ne. Tak, já poslouchám. Jaká je ta hádanka? Ne. Nohy tenké, jako žíně, bydlí přímo na komíně. Dlouhý zobák, klopi klop, ten se hodí k lovu žab. Co to je? To je těžká hádanka. Bele, dám ti chvilku na rozmyšlenou. A děkuju. Panečku, to je těžké. To je tak těžké. Kdo pak asi bydlí na komíně, jí žáby, má dlouhé nohy, dlouhý zobák. To musí být jedině čáp. Ne. Pane čerte, Luciáši. Ne. Tak co, kozlíčku, už znáš odpověď na mou hádanku? Myslím si, že je to... Čak! Blá! Právně je to čak! Blá! Blá!
třetí úkol nesvedeš. Ne. Jak to? Proč bych ho nesvedl? Ne. Protože neumíš správně mluvit, kozlíku. To neumím. Ne. Musíš říct kouzelné zaklínadlo, které zlomí moji kletbu a princeznu tak vysvobodí. Dobrá. Ne. A jak zní to zaklínadlo? Ne. Čáry máry kuří nožka, kozí bobky stará liška. Vrať se zpátky, krásná tváři, už víš dobře, co je stáří. Ne. Tak, já to zkusím. Čáli? Čáli máli? Kdepak, žádné čáli máli. Čáry máry. Čáli máli. Já věděl, že tohle nesvede. Čáli máli. Čáli máli. Já tu bečím, protože neumím správně mluvit a tak nemůžu vysvobodit princeznu Lazárku. Kozlíku, nebreč, já ti pomohu, vždyť jsem ti to slíbil. Dlaku, a ty víš, jak mě naučit správně mluvit? Mé. Jednou jsem unesl princeznu, která ročkovala. No to se nedalo poslouchat. Musela chodit na nápravu řeči. Mě, to chodila určitě k panu logopedovi. Mě. A jak pak jí to učil dlaku? Vyslovovala všude místo r slaboučké d. Aha. Chceš říct trnka, řekneš tdnka. Tdnka. Nebo trojka, řekneš tdojka. Tdojka. Nebo tráva, tak řekneš tdába. Tdába. A teď si opakuj tdába, tdába, tdába. Tdába, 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 tdába. A teď rychleji. Tdába, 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 tdába. Stará liška, vrať se zpátky, krásná tváři, už víš dobře, co je stáří. Kozlíku, ty jsi mě vysvobodil. Tobě to tak sluší, princezno Rozárko. Mě. A teď si tě vezmu za manžela. Mě. Mně? To přeci nejde. Mě. Jak to? Proč by to nešlo? Krásná princezna nemůže mít za muže kozlíka. Mě. Na kráse nezáleží, to už teď vím. Opravdu? Dej mi pusu. Co se to děje? Kozlík se mění. Co to oblečení? Princezno Rozárko, svým polibkem si mě vysvobodila. Ty jsi byl zakletý princ, kozlíku? Ano, jsem princ Rudolf z vedlejšího království. Černokněžník mě proměnil v kozlíka, protože jsem byl líný, ustrašený a nechtěl jsem chodit na logopedii. Úkoly tě napravili, princi Rudolfe, a teď je z tebe odvážný, pracovitý princ Rudolf. Princezno,
teď tě mohu požádat o ruku. Vezmeš si mě za muže? Ano, princi Rudolfe! Hurá, mé! A byla svatba. Slavilo se, pilo i hádalo. Po 7 dní a 7 nocí. A víte co? Pojďte se na tu královskou svatbu podívat! Láska v tom